jsme velká, silná a nejlepší armáda na světě. Kdybych se byl vrátil jako hrdina, žena by mě neopustila. A zůstane to ti, co po Černobylu hodlají žít a neumřít. Pariatky šťastně, přijechali s magnetofonem. Hůze úplně tuhý nasakli zmrzlou krví a vodou ze sněhu. Celá vesnice je pod sněhem. Dotaz na rádio Jerevan. Vítejte ve zpravodaj VRT, je 20 hodin a 5 minut. Roman Chtělov a Inge Bezprezorné. Rychlý přehled našeho menu. Krok jako našeho menu.